Dobrý den, dámy a pánové, já vás všechny tady zdravím a děkuji za to, že jsme se dnes mohli vidět a zúčastnit tady toho projektu. My jsme tady... Můžu tě poprosit, já nezvládám 2 věci najednou, přestože jsem žena. Tak, dobře. Tak, my jsme tady zástupci zaměstnanců z pilotního ověřování metodiky. Bylo to pro nás velmi přivětivé a zajímavé téma. Age management jsme objevili na jaře, kdy jsme se přihlásili pod výzvu, která tady byla prezentovaná pod Ministerstvem práce a sociálních věcí do výzvy 35, kdy chceme být úspěšným žadatelem o tuto výzvu a koncept age managementu implementovat do naší organizace. Naše organizace je specifická, vidíte tam, že máme více jak 100letou tradici, což není úplně obvyklé. Jsme státní podnik v gesci Ministerstva průmyslu a obchodu, nicméně na trhu a v praxi se chováme jako běžný podnikatelský subjekt, nejsme napojení na státní finance. Věnujeme se, naší činností je zkušebnictví, certifikace a inspekce. Naším motem, když už tady byla dneska ta řeč o motech, tak naším motem je věta jednoduchá a to je víme jak. A naším posláním je společně budovat bezpečný svět. Základní hodnotou a klíčem k úspěchu naší organizace jsou naši zaměstnanci. To si z hlediska managementu velmi dobře uvědomujeme, protože každý ten zaměstnanec je nositelem specifické kompetence. Ty zkušenosti a tu praxi získává třeba 10 i více let. Máme zaměstnance, kteří jsou tam celé rodiny, dědí se to z matky na dceru, z otce na syna. A průřez našich zaměstnanců je opravdu od studentů a není výjimkou, že jsou u nás zaměstnaný i 70letí. Takže jsme taková jako zajímavá organizace, proto jsme možná dneska tady. Tak, my jsme byli 3 respondenti, chtěli jsme si to vyzkoušet z hlediska managementu na vlastní kůži, tady tu metodiku. 3 respondenti, kteří představují 3 různé osobní i pracovní situace, tudíž 3 různé pohledy. Tak bychom se vám v krátkosti představili a řekli naše nějaké postřehy. Já předám slovo kolegyni. Tu diverzitu mezi námi vidíte na první pohled, takže doufám, že ten vtip o elektrickém křesle nepochopila. Takže tak předávám. Tak i za mě dobrý den. Já se teda jmenuji Sabina Trčálková. Tak 2 věci zaraz, dobře, to ještě možná zvládnu chvilku. Ano, ten vtip, velice děkuji za tyto postřehy. Jako prvorodičku jsem ráda a že vím, do čeho jdu, co mě čeká. Jak vidíte i na těch piktogramech, tak já jsem ve firmě vedoucí lidských zdrojů aktuálně. Působím ve firmě 2,5 roku. A chystám se za měsíc na mateřskou dovolenou. Takže i toto ovlivňovalo ty moje odpovědi během toho měření, abyste věděli, co tam mělo vliv. Tak, moje zkušenost s měřením, první co, když jsme začali měřit, tak mě překvapilo, jak moc citlivé ty otázky jsou, jak moc na tělo jdou. Člověk čeká především tu profesní oblast, pak následně se tam začaly objevovat otázky zdravotní anamnézu, váhu, což každá žena velmi ráda sděluje dále, takže nemoci a podobně. Takže jsem potom následně ocenila, že vlastně tazatelka ubezpečila, že ta data jsou opravdu citlivá, ale že je tam ta ochrana dat, byl tam podpis. I vlastně to, jak profesionálně tazatelka působila, tak to velmi mě pomohlo být v pořádku vnitřně s tím, že ty data sděluju takto někde někomu dalšímu. To dotazování bylo strukturované, byl mi vysvětlen přesně postup, co mě čeká, takže bylo jasné za mě ten cíl toho dotazování. Nestráceli jsme se v tom, jelikož se jedná o spoustu osobních otázek, tak
Já jako respondent jsem měla docela dost často tendenci odbočovat, více se rozmluvit k tomu tématu, ale musím říct, že opravdu paní tazatelka skvěle udržela to v tom časovém harmonogramu a v tom rozmezí, které bylo potřeba i pro ní, i pro mě zjišťovat během toho dotazování. Za mě ještě teda negativně trochu, co hodnotím, tak COVID, bohužel taky to mělo vliv na ta data, kromě toho mého stavu, který taky měl vliv, ale i ten COVID, protože to si myslím, že už možná by tam nemuselo do budoucna být, jelikož člověk, když měl nařízené ty karantény, tak to časové období mu tam pak tu neschopnost, i když třeba byl schopný, tak mu to tam navýšilo. Ale zase chápu, do budoucna nevíme pořád, co ten COVID může napáchat s tou schopností zaměstnanců, takže zase je otázka. Co oceňuji, respondent obdrží výstup, který lze v rámci let srovnávat, takže já, až jakmile se vrátím z mateřské dovolené, tak se budu těšit, že si to můžu projít třeba znova a zjistím, že ta moje pracovní schopnost snad se zlepší, protože, jak říkám, trošku to ovlivnilo ta data. A určitě si z toho odnáším to, že to individuální poradenství, které tam bylo, tak bylo vhodné nejen pro mě, ale i už během toho mě napadlo, že je to vhodné i pro všechny ostatní v rámci firmy, protože přece jenom spousta z nás ví, co by mělo správně dělat, jak by mělo správně pracovat, aby měli tu kvalitu té práce vhodnou, ale když vám to řekne někdo jiný, tak to přece jenom má trošičku ten účinek takový jinačí, že vám to dá tu zpětnou vazbu. Za mě tedy jsem si uvědomila hlavně tu svoji vlastní hodnotu, to, že bych měla více pracovat na sladění, na work-life balance, na sladění toho rodinného, profesního života a taky to vědomí toho, že tak, jak pracuji dnes, pravděpodobně nebudu zvládat pracovat po celou tu moji kariéru a abych mohla takhle teda za mě si myslím zatím kvalitně pracovat, tak určitě je důležité se i věnovat sobě nejen z té profesní, ale i z té osobní roviny. Tak, předám. Takže já budu pokračovat. Představila jsem organizaci, takže představím i sebe. Moje jméno je Hana Šmardová, pracuji na pozici provozně ekonomická ředitelka. V organizaci pracuji už 9 let, hrozně to utíká. A jsem v osobní rovině představitel klasické sendvičové generace, kdy se starám o odrůstající děti a zároveň o své stárnoucí rodiče. Tak tolik ke mně. A potom moje zkušenosti s metodikou. Já začnu asi tím, co pro mě byl takový největší aha moment, když jsem si po té, co proběhl ten dotazník, vlastně už v klidu své kanceláře uvědomila, že se mě za celý můj život na tak komplexní otázky, které logicky provazovaly můj osobní svět s tím pracovním, nikdy nikdo nezeptal. To bylo poprvé opravdu v životě. Takže samozřejmě pro mě zcela zásadní, je to mým osobním nastavením, je důležitá osobnost tazatele nebo osobnost toho poradce, což v případě paní Štorové opravdu nebyl žádný problém, mohli jsme se bavit velmi otevřeně. Z hlediska toho, že jsem manažer, ocenila jsem timing jednoznačně. Byl dodržen, byl naplánován, všechno to do sebe zapadalo. Aplikace DigiCoach je to určitý způsob, kdy jsem měla pocit těch objektivních výsledků. No a můj osobní benefit z toho dotazníku byl v tom, že jsem si uvědomila, že teď je nejvyšší čas přemýšlet nad tím, co můžu dělat teď, dokud se cítím plná energie a síly a tak dále, tak co můžu udělat teď, abych se tak cítila co možná nejdéle. A taky mě to katapultovalo do toho, že jsem začala přemýšlet, co budu dělat, až skončím tady ten můj profesní život. Zjistila jsem, že mám spoustu plánů, snů a že se toho vlastně nechci jenom dožít, ale že si to chci i prožít a že vlastně na to musím začít pracovat už teď, aby se mi to všechno podařilo. Tak a třetím respondentem byl náš pan ředitel a to předám zase kolegyni, ten tady dneska není přítomen, protože jeho pracovní povinnosti to nedovolili, tak jsme ho tady zastoupíme a předám kolegyni.
Tak já mám tu čest vám představit zkušenosti třetího respondenta, pana ředitele Tomáše Hrušky. Pan ředitel působí na pozici ředitele 11. rokem, ale ve firmě už byl předtím, myslím, tak aspoň minimálně 10 let na pozici jiné. Jak vidíte i z toho piktogramu, neděláme si z pana ředitele srandu, ale reflektuje to jeho životní situaci, kdy pan ředitel je pyšným dědečkem a aktuální ta jeho životní etapa, která ho čeká, tak je vlastně odchod do důchodu. Takže mohli jste vidět v průběhu toho, že my jsme opravdu vzali celou tu skupinu těch životních etap a vyzkoušeli jsme si to takhle nějak všemi těmi etapami. Pan ředitel oceňoval ten nástroj, působil na něj velmi dobře. Jak už jsme tady i zmínili s kolegyní, tak i na něj velmi působila hlavně ta osoba tazatele paní Štorové, kdy ocenil tu profesní znalost toho tématu. Celý ten dotazník, rozhovor, celé to kolečko na něj jak kdyby vytvořilo dojem, že je to propracovaná metoda, že to je metoda, která je vystavená na velké množství dat a opravdu ty zkušenosti byly z toho poznat. Opět čas zpracování, ten timing, jak už tady zaznělo i od nás, tak bylo adekvátní tomu tématu a neodbočovalo se, takže to oceňujeme opravdu všichni tři. A co si z toho pan ředitel především vzal, tak je to, že ten model bychom rádi využili i u nás ve firmě, protože rádi bychom to více rozšířili k našim zaměstnancům, aby měli taky tu možnost vlastně se s tím seznámit, abychom je mohli takhle tímto rozvíjet. Tak, za mě je to všechno. Už vás nebudeme po obědě více trápit teďka. Takže děkujeme vám za pozornost. Děkujeme.